Dnes budou řídit tento zápas jako hlavní rozhodčí Štěpán Souček a Jiří Ondráček. Off na straně porubského týmu 91,79% úspěšnosti zákroku. Na druhé straně zatím zahalen do tmy Andrej Košarišťan, rodák z Dolného Kubína, který díky včerejšímu výbornému výkonu se přehoupl v playoff přes 90% úspěšnosti zákroku, má to konkrétně 90,05 a byl včera určitě strůjcem toho vítězství Kladna. Zatím do kladenské kasy v playoff vůbec nepustil ani na chvilku Adama Brýzgalu. I to je určitý signál, jak neocitlivitelnou pozici má momentálně v bráně Kladna tento muž. Teď už to vypadá, že je vše připraveno k úvodnímu buli tohoto možná rozhodujícího duelu semifinálové série. Šance ligy na buli Plekanec a Jáchym. A Tomáš Plekanec úspěšnější, takže Kladno může okamžitě pomýšlet na své ofenzivní choutky. Poprvé u kotouče i možná dvě největší hvězdy obou celků, tedy Jaromír Rágr a Markus Korkiakovsky. Teď už Aleš Hovinec a po něm škoda pro domácí, že se k puku nedostal Pořízek. Napravuje to však Korkiakovsky, který nahazuje za branku. Tam je Pořízek, ale duo Mikliš a Fraj si s ním poradilo. A teď už Plekanec vysunul kupředu Machalu. Ten poprvé pozdravil Frederika Foltána, ten však byl připraven. Tady ještě jednou tedy ta prvotní navštívenka kladenského šikuly Ondřeje Machaly. Marek Račuk úspěšnější na vhazování a Sorokin se snažil ukrýt od mantinelu svoji střelu za změť těl, ale Foltán si pohlídal celou situaci. Takže budeme pokračovat právě v obraném pásmu Poruby. Tady jsme viděli Matyáše Filipa, jednoho z nejmladších hráčů Kladna ve 20 letech. Rodák z Jindřichova Hradce dnes zůstává ve druhé útočné formaci vedle zkušených Marka Račuka a Rostislava Maroše. Teď právě Maroš šikovnou zadovkou posílá puk na Filipa, tady už je Račuk. No a zatím tedy Kladno jakoby mělo za úkol střílet snad z každé pozice. Foltán si za tu minutku připisuje už třetí zákrok. Teď může situaci z pohledu porubských uklidnit Špaček, ale de facto pouze odevzdává. Tady bude jako první snagerut, když tedy Kanko mu tam nedal nic zadarmo u mantinelu. Račuk. A Suchánek. Tohle nahození pravděpodobně sebere Urbanec, jenže si úplně nevyhověl s Tomanem. Ještě jednou tedy Urbanec, ale je tam proti přesile. Dotírají na něj Pitule a Melka. Opět Pitule. Ten včera pečetil tu výhru Kladna golem do prázdné branky. Zacharčuk. A teď už domácí Radim Toman. No, myslel to dobře na Kanka, ale ta přihrávka byla prahbídná. Nikolas Hlava, měl to ale na dlouhou hůl. Toman. No a teď Raška. A poprvé v permanenci také Andrej Košarišťan. Macháč. Dobře vystihl situaci Voráček. Stloukal. Ale jen do prostoru, kde tušil zhruba Tomáše Voráčka, který tam možná zasadil Frajovi úder do obličeje. Těžko říct, jestli tam byla hokejka, každopádně rozhodčí se na ten souboj nedívali, takže se pokračuje dál ve hře. A teď je vše přerušeno, protože Košarišťan má kotouč ve slapačce. No a tady vidíme, že
Pravděpodobně by mohl být dneska ten duel dosti vyhrocený, zejména Poruba se bude muset snažit něco změnit. Zvýšit třeba i agresivitu, tady je Zach Fry. Rodák ze Spokane ve státu Washington a mimochodem první Američan, který kdy oblékal dres kladenských rytířů. To je určitě zajímavý milník pro tohoto obránce. A bylo to jen tak, protože těsně po Fryovi přišel do týmu Lixna Gerut. Nebo nebylo to až tak těsně, ale samozřejmě za celou historii Kladna, když tady nebyl ani jeden Američan a teď se sešli v týmu hned dva, tak je to určitě zajímavý ukazatel a řekl bych i práce Jaromíra Jágra, zcela bez pochyb. Teď se však bude poprvé vylučovat v dnešním zápase. Na trestnou lavici odchází Ondřej Machala, který tedy zatím v Porubě více sbírá trestné minuty než góly. I včera byl Machala vyloučen. Uvidíme tedy první přesilovku zápasu poměrně brzy. A bude mít k dispozici Poruba. Je tam Korky a Kosky, Kozák, Šatmáry, pochopitelně tedy také Jáchym. Nesmí chybět, když je tam jeho hokejové dvojče Markus Korky a Kosky. Korky a Kosky úspěšnější na buly. Šatmáry, Kozák, Šatmáry. No a teď to byla tyčka po střele Korky a Koskyho. Tak Smolíček pro finského útočníka. Ještě jednou Korky a Kosky. Tentokrát se ale Kotouč nedostal až ke Košarišťanovi. A kladenští se osvobozují, ale evidujeme tedy první vážné ohrožení kladenské svatyně. Šatmáry, Kozák. Šatmáry teď uniká Pitulemu, ten se tam úplně dobře nezorientoval. Ještě Šatmáry jednou, Kozák, ten umí vypálit a ukazuje to. Výborně Košarišťan. Ale skvěle tam z porubského hlediska sloní před brankářem Jáchym. Korky a Kosky, Šatmáry. Kozák, Šatmáry bude pálit, ne, ještě si to rozmyslel. Kozák! Jeho pokus na zadní tyč, ale netrefil branku. Ale dobrá přesilovka. A je to gól nakonec, přece jen Lukáš Kozák. Tak sotva jsem domácí pochválil za tu dobře sehranou přesilovku, kde nechyběla střelba ani pohyb. Tak Kozák ukazuje to, co možná umí nejlíp. Tedy středu chtěl jsem jít od modré, ono to úplně od modré nebylo. Tady si vyměnil Kotouč se Šatmárym, ona tam možná ještě byla teč. Každopádně ten puk nešel přímo z hokejky Kozáka za Košarišťana. Ale je otázka, jestli se tam dotkli. Hosté nebo někdo ještě z porubských nakonec zatím tedy. Označen opravdu za střelce branky Lukáš Kozák, je to jeho druhý gól v playoff. A tedy tradice této série pokračuje. Opět jako první skóruje Poruba. Teď Mikliš a pozor, teď tam Kotouč poskakoval na brankovišti, tam stačilo do něj jen tak dloubnout. A nakonec Foltán se včas zorientoval a skočil po něm. Podívejte se, teď je to tam vidět, jak tam Kotouč tancuje. Ale je pravda tedy, že kladenští k němu měli daleko. Žovenec a Foltán vše postrážili z porubského hlediska, ale to by byla další velká rána pro domácí celek, kdyby jo, došlo ke srovnání takto brzy. Je otázka tedy, jak si to vedení dnes porubští budou hýčkat. Kubík. Sorokin. Račuk. Odmítl si Urbance. No a Račuk se hezky obtočil a ještě tam byla možnost dorážky. Račuk znovu.
Maroš tam sice chtěl kotouč, ale byl pokryt, takže hraje Lux na Gerut. Račuk měl těžkosti se zpracováním, ale Kladno zůstává v ofenzivních snahách. A Snagerud tam hledal Maroše, teď se musí kladenští rychle vracet, ale tohle bude offside. Ano, signalizovaný, takže Kanko musí vyklidit útočné pásmo. A znovu hraje Snagerud. Tam Nelka byl doslova zablokován Kozákem u mantinelu. Lukáš Kozák velmi dobře vystihl záměr Snageruda. A tak je tu znovu Melka. A Šatmáry v souboji s hlavou. Porubský bek si poradil znamenitě. A teď se tady dokonce rýsuje přečíslení. Je to Lukáš Klíma, navrátilec do porubské sestavy. Ale nic z toho nebude. Melka. Teď má proti sobě Žovince, ale vypomůže tam Voráček. Jenže takový zvláštní odraz o mantinel. Využil to znovu Žovinec a offside. Pojďme se podívat na tu tyčku, kterou tam na začátku té přesilovky vlastně orazítkoval Markus Korkiakovsky. No, ale nemusí ho to úplně mrzet, protože nakonec Poruba dokázala tu přesilovku využít. Teď už ale může jít kupředu Adam Kubík, na druhé straně má úplně volného, na chviličku je Linka. Ale nevšiml si ho Adam Kubík. Korkiakovsky. Jáchym Korkiakovsky. No tak, jak byl včera mátužný Markus Korkiakovsky a hovořil jsem o tom, že není příliš vidět, tak dneska vzal ten začátek zápasu za správný konec lana. Plekanec, ale velmi dobře si ho tam stráží Slavík. No, nakonec Slavík přece jen měl problémy se zpracováním puku. No a teď Hudeček málem tečoval kotouč do vlastní sítě. To byla velká klika pro Porubské a Ondřej Machala nakonec tu akci ukončuje. Zákrok Foltána, stav je stále 1-0 pro Porubu. Na rodokmenu záleží. RT Thorax, ta nejlepší volba, jak si pořídit na leasing s 0% navýšením dvou až čtyřleté zánovní i referenční vozy, včetně jejich rodokmenu. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise. Staropramen. Vždycky drží spolu. Vazování tedy v obraném pásmu Frederika Foltána. Ten gól Lukáše Kozáka je opravdu smolný pro kladenské, protože tam byl vlastně odraz o Jakuba Suchánka, pokud se nepletu, tedy kladenského obránce, který protečoval puk za záda bezmocného Košarišťana. Takže tak trošku vlastenec, na druhou stranu vlastní góly se samozřejmě v hokeji nenosí, takže Lukáš Kozák zůstane jako střelec té úvodní branky a je při chuti, znovu pálil. Tentokrát už ale může hrát Jágr a po něm Machala. Snagerud. Myslel to dobře, ale puk neprošel. Tady ještě jednou Machala, gól! A je vyrovnáno. Ondřej Machala ukazuje svůj gólový apetit. Osmý gól v playoff v devátém zápase. Opravdu
Klobouk dolů před tím, co ukazuje tento 22-letý útočník, který jednoznačně využívá. Teď tedy je pravda, že mu úplně tato legendární dvojce tuto branku nepřipravila, ale Machala si poradil i tak. Nejlépe se zorientoval po tom odrazu puku, no a Kladno dneska vyrovnává tedy velmi rychle. Ale je dobře, že začaly góly padat. Ta první třetina má zatím úplně jiný ráz, než tomu bylo na začátku včerejšího utkání. A možná i trošku překvapivě, je to poměrně ofenzivně hladěná první třetina, protože přece jen zejména po Rubě jde o hodně. Tohle nebude zakázané uvolnění, protože rozhodčí uznali, že Voráček mohl hrát, ale místo pokusy více hledil Račuka. Suchánek. Račuk. Skvělá přihrávka na Maroše. Ale tam velmi dobře zvládl defenzivní činnost Patrik Urbanec. Teď zase tuhý boj u mantinelu. Nakonec už jsem chtěl říct, že Kotouč získá Tomán, ale není tomu tak. Až teď je tu Petr Stloukal. Raška. No ale Kladno opět více zaplo a je to hned znát zejména na tom forecheckingu. Ale Stloukal zatím ukázal hezký slalom, jenže marná sláva. Ne, byl to Adam Raška, teď dokonce je tam Mela, do které se právě Adam Raška zapojuje. A vypadá to, že rozhodčí tento svár velmi rychle ukončili. Tady je hokejista, který začínal sezónu v Českých Budějovicích, takže si letos zahrál extraligu. Hazování před Andrejem Košarišťanem. Blíží se polovina první třetiny a opravdu, jestli trend utkání bude takto pokračovat, nebudeme se zlobit. Hlava, nahodil Kotouča, sám si za ním jde. No, Foltán zazmatkoval, protože Kotouče mu tam zamotal mezi brusle a div, že toho Kladno nedokázalo využít. Ještě hlava. No, ukazuje se opravdu zase aktivita té třetí formace. Teď ale zlomil hokejku Luxnagerud. Přesto Kladno ještě zůstává v útoku a teď tam ale přihrávku na Suchánka zabrzdila ta zlomená hůl, čehož využívá Brodek a ten byl tvrdě atakován. Tam byl i možná náraz do hlavy, ovšem Brodek byl skloněn, takže samozřejmě to nebyl žádný surový zákrok ze strany Kladna. A zakázané uvolnění, tedy teď chvilku zase vrátí hru před Košarišťana. Markus Korkiakovský. Už jsem o něm hovořil, že začínal v Kerpetu Oulu, pak přes nižší finské soutěže a francouzskou první ligu se dostal do Litoměřic. To je taky pravda, na to se už možná i trošku zapomíná po tom, co druhou sezónu válí v Porubě, že jeho první štace v české kotlině byla u Kališníku z Litoměřic. A tam si právě udělal velké jméno, když hrával s Klozem nebo Kadlecem v jedné formaci. A bylo asi jen otázkou času, kdy půjde o nějaký ten stupínek výše. Voráček. Machač bojuje o kotouč, ještě mu tam vypomohl Adam Kubík. Přesto ale Voráček prodal své zkušenosti.
nabité z reprezentace a extraligy. Kubík. Žovinec. A taky Pořízek může hrát. Jáchym sice prodloužil do míst, kde tušil Korkiakovského, ale ten měl k puku hodně daleko. A tak jsou tu opět hosté. Mikliš už byl v nesnázích, tak musel vystřelit přes Endala, to se nepovedlo. A zase 3-2. Špaček, ještě to tam dojíždí Hudeček. Hledal Endala. Ten ale byl zablokován na další pokus. A puk se ještě od Slavíka odrazil. Tuším, že k Hudečkovi, který se pokoušel dorazit za Košarišťana, nevyšlo to. Špaček. Další dobrý pokus a zase tam byl Hudeček. A teď zase spěchejme na druhou stranu. Je tady Machala. V tandemu má Jágra, zatím hraje sám Plekanec. Ale to byla špatná přihrávka na Ondřeje Machalu. Sorokin stihl puk popostrčit před dotírajícím Kankem. Ale pouze do souboje a Kanko se dostal na puk. Jenže jej posléze odevzdává a hru otáčí Račuk. No, byla to taková zajímavá nakonec střela, která šla na Foltána. Myslím, že i slovenský brankář byl překvapen. Ještě Račuk. Dobře to myslel na Maroše, ale Foltán si situaci pohlídal. Filip. Teď jen zadůněl RT Turax arénou beton Frederika Foltána. Račuk. Ale dobře se prezentuje zatím v první třetině druhý kladenský útok. Maroš Filip Račuk. Teď si tam i Račuk výborně počkal na Radima Tomana. Sorokin. Přihrávka na Pituleho. Dobré nahození, protože tady jednoznačně budou kladenčtí první u puku. Melka. Ještě Pitule. Hlava, ne. Už se k puku dostane Žovinec, ale zase hned po ztrátě puku Kladno nevyklízí útočné pásmo a teď výborný pokus. Byla tam totiž teď postřele Suchánka od Nikolase Hlavy. Ale dobrý reflex Foltána, jednoznačně. Na rodokmenu záleží. RT Thorax, ta nejlepší volba, jak si pořídit na leasing s 0% navýšením, 2- až 4leté zánovní i referenční vozy, včetně jejich rodokmenu. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise. Staropramen. Vždycky drží spolu. Vracíme se do hry. Hazování před brankou Frederika Foltána bylo úspěšnější pro kladenské. A tak už je tady znovu Radek Pořízek. No, tam Machač se málem dostal do dobré pozice. To by najížděl možná i sám na Foltána, ale ta prostrkávačka nevyšla. Zacharčuk. Kubík. Neúplně dobře si převzal kotouč, ale po něm pokračuje Patrik Macháč, Kubík. Ještě Zek Fraj. A tady už je Korkiakovský.
toho nahození bude. Zakázané uvolnění úplně nevím, co teď porubští zamýšleli, protože tam nebyla šance ani na hybridní icing, takže opět bude muset být Foltán v permanenci. Tady vidíme Šimona Šatmáryho, který přišel až v průběhu sezóny do poruby z Horácké Slávě Třebíč. Evidentně si od něj porubské vedení slibovalo bodovou produktivitu jako od ofenzivně laděného beka. A to se vlastně poštěstilo v této sezóně. A Šatmáry se stal nejproduktivnějším obráncem porubského týmu. Teď jen sledoval, jak se tam proti přesile statečně rval Hudeček, ale nakonec nepochodil a ke střele na koša Lištěna se nedostal. Melka. Tohle bude zakázané uvolnění, ano. Zdálo se mi tam, že Plekanec nedokázal tečovat a měl jsem pravdu. Škoda, v té druhé polovině první třetiny se nám trošičku tempo zpomalilo, ale je pravda, že takhle nahoru dolů nelze hrát celý zápas, to je mimo fyzické možnosti hráčů, takže teď taková klidnější pasáž. Mikliš získal kotouč. Tohle nebude zakázané uvolnění, takže Žovinec musí hrát, ale není nikým atakován, takže si v klidu vybral Tomana. Ten sice nespracoval, ale může jít za pukem. Filip. Skvělá zase kávačka. Ještě Urbanec. Tady bude jako první Kanko. Ale zase špatná podpora. Bylo jasné, že Kanko kotouče bude jako první, ale dlouho byl v útočném pásmu sám. Maroš. Račuk. Teď jeho oblíbená kroužená kolem branky a končí to gólem. Marek Račuk otáčí skóre a vlastně teď jen ukázal, co umí výborně. A ukázalo to včera, ukázalo to dneska už také jednou. Tedy to obkroužení kolem branky soupeře. Většinou se snaží přihrávat. Teď to vzal na sebe a udělal dobře. Tam ho zkrátka Slavík fyzicky nestíhal. No takže Kladno ještě v první třetině otáčí. Tedy vývoj tohoto zápasu. Teprve druhý gol v playoff Marka Račuka. Zatím to v kladenském týmu stojí na jiných hráčích. Přitom Račuk je zvyklý být velmi produktivní ze svého bývalého působiště v Prostějově. Ale teď si připisuje velmi důležitý gól. Tohle nahození skrotí Košarišťan. No tak je vidět, že Kladno už nechce připouštět další prodlužování série a případný návrat na Kladno. Tady vidíme Nikolase Hlavu, bývalého hráče Chomutova. Který se tady v Porubě vrátil vlastně do playoff, protože pikal za disciplinární prohřešek. A vrátil se ve velkém stylu, protože včera to byl právě on, kdo vyrovnával na 1-1 a započal tak ten velký obrat kladenský. Zacharčuk nahazuje do útočného pásma, za pukem jde Hlava. Tady ještě útočnou třetinu uzavře Fráj. Macháč. Ještě Hlava. No Jáchym je přece jen o poznání větší soupeř fyzicky, takže si tam Nikolase Hlavu dokázal odstavit. Přesto se hbitý útočník Kladna ještě dostal zpátky na kotouč a vybojoval také faul. Bude se vylučovat. Zajímavé je, že
tu situaci nedovoleně posoudil hlavní rozhodčí, který je mnohem dál. A ten, co byl u té situace, tak zůstal ledově klidný. Nakonec z té výhody byla ještě možnost Adama Kubíka. Každopádně hlavní rozhodčí ukazuje držení. Je jasné, že Kladno si zahraje první přeslovku v dnešním zápase a na trestnou lavici odchází Šimon Šatmáry. Tak jak skvěle začala první třetina pro domácí, tak ten další průběh je spíše hořký. Na přeslovku přichází Kubík, je tam také Plekanec, Hlava, Fraj a Machala, tedy velmi zajímavě kombinovaná sestava, kterou teď posílají David Čermák a Jiří Burger do hry. Poruba se ale hned osvobozuje a je tady Endál, jenže dostal se až do příliš velkého úhlu, takže Košarišťan byl na místě. Machala, Fraj, Plekanec. Tak co vymyslí Tomáš Plekanec, ikona Montreal Canadiens v NHL. Nakonec nabil Frajovi. Foltán byl na místě. Ještě Plekanec. Machala. No, jako by tam ještě hledal Hlavu, ale to úplně nevyšlo. A teď Fraj neudržel útočné pásmo, ale Kladno se tam velmi rychle vrací. Kubík. Teď boj u mantinelů v rohu. Kdo z koho? Jeden z kladenských už si tam lehl na kotouč, ale nakonec ho dokázal ještě rozehrát hosté a byla z toho možnost Adama Kubíka, který zatím horko těžko hledá ztracenou formu z minulosti. Fraj, Plekanec. A teď další možnost, Foltán na dvakrát, na třikrát. A až teď je hra přerušena. Ale je potřeba říct, že ta přesouvka rytířů nebyla zase vůbec špatně sehraná. Ale co mě překvapuje, je to, kolik dneska mají hráči Kladna prostoru před brankovištěm Foltána. Není to poprvé během první třetiny, co opravdu tam byla volná pozice pro střelu. Nějaká ta dorážka. Jsou prostě moc daleko od sebe. Beci Poruby. Alespoň takový je samozřejmě můj subjektivní dojem. A teď to samozřejmě ještě více je vidět při tom oslabení. Snagerud. Račuk. No a teď je tedy na ledě ta druhá přesovková formace. A ani v jedné nebyl Jaromír Jágr. Snagerud. Poruba je kompletní, Šatmáry je na ledě, takže alespoň ubráněné oslabení jako taková vzpruha pro domácí tým. A Šatmáry vyvezl kotouč tak, aby jeho kolegové, kteří bránili hodně dlouho, mohli vystřídat. To se povedlo. Čeká nás poslední minutka úvodního dějství tohoto zápasu a Kladno stále vede 2-1. Pitule, Melka. Trefil ale pouze Stoukala. Žovinec. Stoukal. Ještě Žovinec. Dobře našel Lukáše Klímu. Ten však odevzdal puk jen na kladenské hokejky a tady je Nikolas Hlava, ale nepohlídal se offside. To je velká škoda pro rytíře, protože Hlava čekal trošku na ten puk. Ale nedočkal se ho. No a ještě tam Žovinec s Hlavou si něco vyřizují a Hlava tam pak velmi zajímavě gestikuloval směrem k porubskému bekovi. No, nedivil bych se, kdyby tato rozprava obou hráčů měla nějakou dohru, až se oba potkají na ledě.
hraje každopádně vytažená až ke Košarišťanovi. A tady je Jan Hudeček. Taky už borec políbený extraligou, kterou si vyzkoušel ve vítkovickém dresu. Kde taky jinde, když se nacházíme v Ostravě. No, letos v podstatě výhradně věrný Porubě. Plekanec. Kozák. Opět Plekanec. No a toho je jasný faul. Toho je jasný faul, podražení. Plekancův důvtip teď slaví úspěch. No, byl tam faul zase na Adama Kubíka. Lukáš Kozák podrážel, ale ono to vypadá, že Jaromír Jágr už nějakou tu dobu nebyl na ledě. A teď i s Plekancem je tam znovu Adam Kubík v přesilovce, tady vidíme nadějného útočníka Kladna. Tedy přece jen už měl nakročeno do extraligy, ale pravda, v extralize se Kubíkovi tolik nedařilo, třeba v dresu Mountfieldu Hradec Králové, no a tak zkrátka dobře ještě sbírá zkušenosti v šancelize. Teď je u kotouče, ale tohle byla přihrána. No to začalo přeslovkou Poruby, kdy nejprve Korkiakovský takto orazítkoval tyč. No ale posléze v téže přeslovce už se dokázal po biliáru Šatmáryho s Kozákem druhý jmenovaný prosadit po teči Jakuba Suchánka, tedy kladenského obránce, a Poruba vedla 1-0. Pak měla kladenská letka velkou šanci, ale Foltán ještě udržel čisté konto. To se nepovedlo o chvilku později, kdy Ondřej Machala svým osmým golem v playoff vyrovnal na 1-1. No a netrvalo to opět dlouho a Marek Račuk takhle odmítl Marka Slavíka, obtočil se kolem Foltánovy klece a zavěsil backendem. Kladno je tak 40 minut od postupu do finále šance ligy. Za nějakých 12 minut se opět z RT Torax Areny přihlásím. Zůstaňte s námi. Na rodokmenu záleží. RT Torax, ta nejlepší volba, jak si pořídit na leasing s 0% navýšením, 2- až 4-leté zánovní i referenční vozy, včetně jejich rodokmenu. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise. Staropramen. Vždycky drží spolu.
Vracíme se do RT Thorax Areny v Ostravě Porubě, kde zatím ve čtvrtém semifinálovém duelu playoff šance ligy se snaží domácí Poruba přece jen přijít na kloup kladenským rytířům, ale ti znovu v Ostravě vedou 2-1. Pojďme se podívat na to, co důležitého se událo v prvním dějství. Nejprve to byla tahle šance Markuse Korky a Koskyho, který orazí kolo v přesilovce tyč, ale nemuselo ho to mrzet, protože následně se v téže přesilovce prosadil jeho kolega, obránce Lukáš Kozák. Poruba tak znovu vedla 1-0, stejně jako tomu bylo v těch předešlých zápasech této série. Pak mělo Kladno velkou šanci, Foltán ještě udržel čisté konto, jenže posléze už se Snagerudová přihrávka odrazila k Machalovi a ten prostřelil svým osmým golem v playoff v této sezóně, Foltána 1-1. No a na závěr ještě Marek Račuk obkroužil svatyní Frederika Foltána a zavěsil backendem. Proto je to tedy zatím 2-1 pro Kladno. Je jedno, jestli jste malá nebo velká rodina, dvě auta se vždycky hodí. RT Thorax vám přináší top operativní leasing. Pořiďte si u nás výhodně auto a druhé k němu můžete mít skoro zadarmo. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Doktor Vit, pro vitalitu a hydrataci, relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit, moje minerální voda z vitamíny. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise. Vše je připraveno v začátku druhé třetiny a Kladno do ní vstoupí v jednoznačné výhodě, protože Lukáš Kozák, který je střelec té zatím jediné porubské branky, setrvává na trestné lavici a může tam zůstat ještě přes minutu a půl. Otázkou je, jestli Kladno svou početní výhodu nezužitkuje. Ale pojďme na věc. Je tam znovu tady Plekanec, je tam Hlava, Kubík, Fraj a s nimi Ondřej Machala. Druhá třetina započala, Plekanec úspěšnější na buly. A Zakary Fraj tedy může ukázat svůj smysl pro přesnou rozehrávku, ale úplně se mu to nepovedlo. A tak musí hrát Košarišťan. No, zaváškoval si teď s Jáchymem a dopadlo to pro Kladenské dobře. Tady musí být Foltán. No, neudělal to úplně ideálně. Přesto je ten začátek druhé třetiny a této přesilovky takový divočejší. No, Košarišťan. Ještě necelá minutka z oslabení Lukáše Kozáka. A už tam přišli Snangerud, Maroš, Melka. Je tam taky Marek Račuk. A právě Luk Snangerud. Je u puku. Zaváží ho sám do útočného pásma, nabral dobrou rychlost. Stále Snangerud. Až teď. To tam sroloval Patrik Urbanec a Snagerud zůstává na ledě. Jestli si vzpomenete, je to ten hráč, o kterém jsem mluvil, že časté otřesy mozku ho připravili o kariéru v NHL. Přitom ale tohle nebylo na hlavu. Možná se tam sám Snagerud trošku hůře udeřil. No, je tam krvavý šrám nakonec, tak přece jen to bylo horší, než to na první pohled vypadalo, ten střet. V
roce 2014 byl Snuggerud draftován Chicagem Blackhawks. Tak už jsem to včera zmiňoval, že jeho strýček Dave odehrál přes 250 utkání v NHL ve své kariéře. Snuggerud určitě má hokejové geny v sobě. Teď je otázku, jestli se bude šít, nebo jestli to je jen drobnější oděrka. Pokračuje se každopádně bez vyloučení. Rozhodčí tam neviděli žádný přestupek a přiznám se, že se mi taky nezdálo, že by to byl nějak nečistý souboj. Pitulé. Račuk. Mikliš. Račuk. Maroš. Opět Račuk. Tak co vymyslí? Nakonec si vybral Melku. A ten se snažil vypálit po ledě, ale střela šla mimo. Kanko obrací hru. Kozák je na ledě, Poruba tak přečkala toto oslabení bez úhony. A stále je kladenským rytířům na dostřel. Kanko. Tady už je Klíma. Bojuje tam zase velmi tvrdě Lukáš Mikliš. Teď dokonce Mikliš přišel o helmu a musí vystřídat. A píská se. Tady vidíme Štěpana Zacharčuka, 34-letý ruský bohatýr, který si zahrál v KHL za Kazáň, Nižněkamsk nebo Vladivostok. Takže určitě zajímavá kariéra. Když jsem lustroval právě Zacharčuka, tak těch zápasů v KHL má opravdu požehnaně. Takže rozhodně žádný béčkový obránce nepřišel do Kladna před touto sezónou. Poltán rozehrává, tady bude Korkiakovsky, ale nespracoval puk. Kubík. A bude se vylučovat. A znovu na porubské straně. Tentokrát zadržení půjde Tomáš Jáchym. Tak je pravda, že dnes jsou na podobné zákroky za tento prohřešek. Však taky Lukáš Kozák o tom diskutuje s hlavním rozhodčím. Ale je pravda, že tam prostě držení bylo, i když ne nějak výrazné, ale bylo. Takže další přesouvka pro rytíře z Kladna. Znovu je tam tady Plekanec, Kubík, Hlava. Na modré bude operovat Fraj a ještě se tam bude potulovat také Machala. Teď ale Machala musí zapnout spíše dozadu, protože je tu Endál, toho ale taky dobře zakřižoval Zek Fraj. Tady vidíme Lukáše Endála. Zatím 4 góly v playoff, určitě by si představoval o něco lepší bilanci. Teď Čárový upozorňuje oba hráče na buly, že se provinili. Tedy Plekanec i Hudeček. Hudeček vyhrál v hazování. Urbanec. No, teď už zase Kladno může jít dopředu a je to Machala, který má hodně rychlé nohy. Podívejte se, jak se uvolnil Machala. Zkoušel to na vyrážečku. Foltán jakoby očekával, kam půjde ta střela. No teď zajímavý takový poskok Andreje Košarišťana.
Chala. Ještě dobře zapracoval Kubík, ale pak už neprostrčil puk. Na modrou přesto. Nikolas Hlava se vrátil na puk. Fraj. Machala. Plekanec. Tohle Machala asi nečekal. Fraj. Plekanec. Machala. Musel si přikopnout kotouč a moment překvapení byl pryč. No a teď zajímavá teč Nikolase Hlavy. Kotouč nakonec skončil za Foltánovou klecí. Ještě Plekanec. Půl minutka. Zbývá z přesilovky a Foltán je pod palbou. Teď se ale ten kvartet Poruby dokázal osvobodit. Vypadá to, že to nejhorší. Mají domácí za sebou. Snageruty je na ledě, takže šití nebylo potřeba. Maroš. Dobrá pozice. Skvěle Foltán. Snagerut. Račuk. Poruba je kompletní. Jáchym je na ledě, takže Kladno už bude útočit do plných, ale ofenzivní snaha hostí pokračuje. Až teď se pokus mocňují domácí, jmenovitě Korky a Kosky a po něm Jáchym. Špatná zadovka na Hudečka. A pozor, někdo hrál v šesti. Někdo hrál v šesti a vypadá to, že porubská střídačka. Tak teď ty trable porubských jakoby nebrali konce. A samozřejmě, když bude vyučování, tak Poruba horko těžko může pomýšlet na to, aby ještě srovnala zase stav. Radek Pořízek odsedí ty dvě minuty. No a z pohledu Kladna je tam už opět připraven Nezmar Plekanec. A s ním také ta tradiční čtveřice kolem něj pro dnešní zápas, tedy Hlava, Kubík, Machala a Fraj. Ten gol visí ve vzduchu. Samozřejmě, kdyby to bylo už 3-1 pro Kladno, tak Poruba bude skutečně jen levitovat nad propastí. Toto oslabení, ale Červení začínají výborně. Naopak je tady Jáchym. Ještě Poruba zůstane na puku, alespoň tedy uspoří nějaké ty drahocené vteřinky. Špaček. Ale výborně to teď porubští zahájili, už ušetřili půl minutky. Máš teď se Machla dostal ke kotouči. Hodně obtěžovaný Špačkem a čistě. Opět Machala. Netroufl si teď proti Špačkovi, který mu ukázal, že má taky rychlé nohy. Hlava. Myslel to dobře, že tam už střídal Račuk. Takže nebyl na místě, do kterého Hlava přihrával Fraj a dobrý zákrok Foltána, který vyrazil kotouč až mimo hrací plochu, takže hra přerušená, bude se vhazovat před slovenským brankářem Poruby. Antonín Melka. Borec, který si udělal jméno také třeba v Ústí nad Labem. Mimochodem rodák z Kladna, takže podobný patriot, jako je tomu třeba u Tomáše Plekance nebo Jaromíra Jágra. Samozřejmě ta kladenská líheň talentů byla od nepaměti známá. Dalším kladenským produktem je třeba Jakub Voráček. A tady je Jaromír Jágr, který tedy zůstává na střídačce bez helmy. Vlastně už v první třetině vůbec nenastupoval v jejím průběhu a nevypadá to, že
by se měl co nejdříve zapojit do hry. Těžko říct, jestli je tam nějaký zdravotní problém, ale je to pravděpodobné. Teď už ale hraje Žovinec. Poruba hraje velmi sympaticky na to, že hraje v oslabení, ale teď je tu přečíslení Račuk. No, tak tohle bylo málem do prázdné kasy, ale kladenčtí to překombinovali. Melka už podle mě měl zakončovat, možná i Račuk, který byl v mezikruží. A tak Račuk zakončuje teď, ještě po něm Maroš. Poruba je kompletní. A střela Matyáše Zellingera nenašla cíl. Je jedno, jestli jste malá nebo velká rodina. Dvě auta se vždycky hodí. RT Torax vám přináší top operativní leasing. Pořiďte si u nás výhodně auto a druhé k němu můžete mít skoro zadarmo. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci. Relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit, moje minerální voda z vitamíny. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise. Tak sledoval jsem v komerční přestávce kladenskou střídačku. Jaromír Jágr tam chodí bez helmy, bez rukavic. Je takový mentor svých mladších kolegů a říká jim své postřehy, jak to vidí ze střídačky. Což je samozřejmě třeba pro takového 20letého Filipa nebo 22letého Zellingera či Machalu určitě velká hokejová škola. Pojďme se ale věnovat tomu, co se odehrává na ledě. Pokuje teď Patrik Machač. Mikliš. Dobrá průniková přihrávka na Kubíka. Ten se pokusil překvapit Foltána. Trošku se to povedlo, protože Foltán pak tu jeho střelu neudržel. Ještě Endál. A Košarišťan raději pokryje. Pojďme se podívat na tu velkou šanci, kdy Kladno jelo vlastně 3-1. Tady už podle mě mohl střílet Račuk přes obránce, protože když se na to podíváme vlastně objektivně, tak ti dva hráči, kteří tam s Račukem najížděli, tak se dostali vlastně mimo dobrý úhel na střelu. Tohle opravdu bylo takticky špatně zvládnuté ze strany kladenských. Suchánek. Tady bude jako první kotouče hlava a moc dobře věděl o najetém Machalovi. Kotouč k němu však neproskákal, ještě hlava. Plekanec odevzdal puk Kozákovi. Šatmáry. Jeho nahození sebere Raška. Kanko. On kotouč se tam snášel za branku Košarišťana. A tady musí hrát Voráček. Toman. Přišel opuk. Kladenčtí tak zadarmo získávají útočné pásmo. A je tam Matyáš Filip, který byl znovu podražen. No. Je tam takový zmar, který ukazuje Radim Toman. Jakoby, co se měl dělat, ale Toman vlastně jen vypil kalich hořkosti do dna po té svojí chybě. Přichází i jeho faul.
Tentokrát je to podrážení, no a pokud správně počítám, tak už je to čtvrtá přesilovka Kladna v řadě. To je věc, která pochopitelně Porubu sráží. Jednoznačný, neoddiskutovatelný faul. Takže na ledě je Pitula, je tam taky Melka. Na modré bude operovat Luxnagerud. Kladenčtí získali kotouč, Maroš, Snagerud, Melka, Račuk, Melka, no a kotouč je stále ve hře, Pitule se tam ale včas nezorientoval, a tak na druhou stranu může kvapit dvojce Jáchym Korkiakosky, ale Jáchym ztratil kotouč a teď je to 4-2, ale Maroš raději počká, no i když tady ještě Račuk chtěl, rychle, dát kotouč před branku na volného Melku. To se nepovedlo, Melka hraje až teď. Kde je kotouč? Nakonec se tam vlastně dostal. Tak zajímavě mezi všechny hráče. A chvilku nebyl k vidění na ledové ploše. No a další taková, řekněme zatím, výměna názorů, která úplně nepřeroste v něco většího a hlavně v tresty. Tady je Marek Špaček, včera jediný úspěšný střelec z Poruby, bývalý hráč třeba z Znojma. Je pravda, že letos se Špaček obecně trošku trápí, těch gólů nedává tolik, byť patří mezi, nebo respektive patřil v minulých letech mezi vyhlášené střelce. Teď pozor na tu teč po střele za Kafraje. Přesilovka Kladna pokračuje. Opět Fraj. Plekanec. Tak co vymyslí? Nabízí se samozřejmě přihrávka na Mikliše. No a puk je stále ve hře. Až teď ho má Foltána zase. Už to tam porubští beci snaží se dočistit. Adam Kubík tam byl velmi agilní. Ale Foltán opravdu se teď ždímá ze všech sil, aby ještě udržel pouze to jednobrankové manko pro Porubu. Sice to nejsou kolikrát nějak tisíciprocentní šance, ale ty závady jsou pochopitelně hodně nebezpečné. Nikdy nevíte, kam se kotouč odrazí. Jsme v polovině základní hrací doby. A Kladno stále vede 2-1. Mikliš. Nakonec se rozhodčí rozhodl zapískat přerušení, protože přece jenom by utíkaly dlouhé vteřiny z přesilovky. Plekanec se svými přesilovkovými křídly Hlavou a Kubíkem tam zůstává. A Nikolas Hlava získá kotouč právě pro Plekance. Mikliš. Tak ještě nebude střílet, nakonec po něm hraje Fraj. Ještě Mikliš, Fraj. Zblokovaný pokus Šatmárym, Kubík. Poruba je kompletní. Takže zase Kladno nevyužilo přesilovku. Ale Fraj ještě může operovat před Foltánem. Plekanec! Obrovská šance pro kladenského kapitána, který však nedokázal využít. Tak to je velká chyba. Plekance, z tohoto se goly dávají, kor, když jste takhle zkušeným hráčem.
No. Tady se plekanec Foltána mohl zeptat, kam to chce. Dušan Žovinec započal playoff ve velkém stylu. Zatím 4 góly v 8 zápasech. Je ale pravda, že potom už mu střelecký prach zase trošičku zblhnul. Teď Snagerud. Maroš. Jelínek. Tahle střela Snagerudovi vůbec nesedla. A teď hra vysokou holí. Takže další vyloučení. A opět na straně Poruby. Tak to je opravdu neskutečné. Tentokrát je Jiří Brodek. No a Kladno si tak zahraje znovu přesilovou hru. Je jedno, jestli jste malá nebo velká rodina. Dvě auta se vždycky hodí. RT Torax vám přináší top operativní leasing. Pořiďte si u nás výhodně auto a druhé k němu můžete mít skoro zadarmo. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci. Relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit, moje minerální voda z vitamíny. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise. Takže, na přeslovku jde Maroš, Račuk, je tam taky Melka. A na modré Snagerud. Teď právě u kotouče Snagerud. Maroš. Na brankovišti operuje tak, jak je zvyklý Pitule. Teď střela Račuka mimo. No a dokonce odraz zapříčinil, že kotouč je mimo hrací plochu. Tady je Marek Račuk. Z Prostějova se přesunul na Kladno. Prostějově patří mezi ty nejofenzivnější klenoty. Jestřáby byly známí tím, že dávají spoustu branek. Ještě za dob Divíška, Nouzy, Žálčíka a právě třeba Marka Račuka. Ale z těch opravdu skvělých útočníků, kteří v minulosti opravdu dávali spoustu gólů, za Prostějov už zůstal nahané pouze Lukáš Žálčík. Teď se pojďme věnovat té další přesouvce. Teď je tu Maroš. Melka. Snagerud. Račuk. Melka. A teď se Poruba určitě osvobodí. Voráček. No těch přesouvek už je opravdu na kladenské straně hodně a aby to ještě Rytíře nemrzelo v konečném účtování tohoto utkání, protože tolik přesouvek hrát hlavně za sebou, že to není prokládáno třeba přesouvkami soupeře a nedat gól, to už je na pováženou. Mikliš. Fraj. Opět Mikliš, Zak Fraj, Račuk. No, zajímavá souhra, která ale k ničemu nevedla. Fraj, Račuk, Mikliš. Chybí tomu střelba teď pro změnu. Fraj to vyřešil a nebyla to špatná možnost. Foltán ale vyrazil betonem. A teď už je jasné, že ani tato přesouvka nebude využita. Protože Poruba je kompletní. Raška je ve hře.
tedy Brodek samozřejmě, ale útočí Račuk. Kanko, ale ještě se poruba nevymanila z toho rytířského sevření. Až teď. Tady tam byl offside a samozřejmě Kladenčtí potřebují prostřídat. Teď už ale napadá Šimon Jelínek. Šatmáry. Pořízek. No a dobře. Tam teď zablokoval tu střelu jeden z kladenských. A kdo pak to je? Jakub Suchánek. No teď je vidět i na jeho pohybu, že to byla bolestivá rána. 5 minut do konce druhého dějství. A druhá třetina bohužel zatím nenabízí takovou podívanou jako první třetina. Uvidíme, jestli se to teď změní porubským útokem. Jáchym dobře protečoval, takže Košarišťan musí hrát. No, musel to hodně zajímavě, to bylo hodně těžké na zpracování. Kladno se přesto dostalo ven z obrané ulity. A je tady Pořízek. Proti němu Snagerud. Tohle nebude zakázané uvolnění. Protože puk zpomalil a Voráček ho v pohodě stihnul. Dobrá přihrávka stoukala, jenže je tam sám jako voják v poli. Až teď mu tam dojížděli jeho souputníci, ale to už bylo pozdě. Na nějaký moment překvapení. Voráček. No tam prostor ještě stloukal, se snažil dojet na dorážku. Ale opět velmi dobře skvapla kladenská defenziva. Chvilku tam byl volný úplně na druhé straně před Foltánem Hlava. Ale přihrávka k němu nedoputovala. Teď ale obrovská šance znovu pro Hlavu. Ale golem to neskončilo, ale i tak se bude znovu vylučovat na straně Poruby. Takže ten kladenský minitlak vedl k dalšímu vyloučení domácího hráče. Tentokrát je to Dušan Žovinec. A dá se říci, že opravdu Poruba úplně prohospodařuje druhou třetinu, protože těch vyloučeních je strašně moc na straně domácích. A znovu je tam Kubík, Plekanec, Hlava, Mikliš a Fraj, ale ono to vlastně není dobře ani pro jeden tým, protože zatímco Poruba hodně využívá své specialisty na oslabení, tak Kladno specialisty na přesilovky a tím pádem ta rozloženost sil není taková a někteří hráči zkrátka dobře vypadávají z tempa. Takoví členové čtvrté formace na obou stranách, ti si ve druhé třetině zatím moc nezahráli. Plekanec vyhrál Buly, Mikliš, Hlava, Plekanec. Mikliš. Dobrý pokus Fraje na zadní tyč a nebyl vůbec marný, to šlo o malinký kousíček mimo tři tyče. Kubík, Plekanec, Mikliš, ale zase tomu chybí větší střela. Střílí v podstatě zatím jen Zek Fraj, to je málo. Teď se navíc ke střelbě nedostane, přesto Kladno ještě udrželo. Dosti krkolomně útočné pásmo, Mikliš, Fraj, Plekanec, Fraj, znovu to vyšlo na něj, ale výborně. Tam zapracoval v obraně Špaček. Teď už ale se hodně ta smyčka kolem porubského kvarteta
zužila, přesto se domácí dokázali osvobodit. A tak už je na ledě Pitules, Nagerud, Maroš, také s nimi Zacharčuk. Snagerud, Račuk, Maroš. Račuk. Zacharčuk, ale nesedla mu střela. Račuk. Je to statické, hodně statické. Podání Kladna. Tak uvidíme, co teď Snagerud. Račuk. Ne. Zacharčuk pálí mimo. A Poruba je znovu kompletní. Další ubráněné oslabení, tak tohle musí Porubu dle mého psychicky jednoznačně nabudit. Ta ubráněná oslabení, teď ale pozor ještě na Maroše. Pitule. A Žovinec. Konečně může Poruba zase na chvíličku zaútočit z jejich pohledu. Tomán, ale napálil pouze vracejícího se Zacharčuka. Tenhle průnik neměl úplně moc šancí v podání Lukas Nageruda a Kotouče v ochranné síti. Minutka a nějaké to drobné nás ještě čeká ve druhé třetině. No a jednoznačně budou muset domácí trenéři apelovat na své svěřence, aby ta kázeň byla ve třetí třetině úplně někde jinde, protože to bylo nějakých 5 oslabení ve druhé třetině, takže dobrá polovina hracího času, kdy Kladno hrálo o jednoho muže navíc, přesto stav zůstává pouze 2-1. Ale ještě stále pokračujeme, je tu Machač, po něm Melka. Další zákrok Foltána. Opět Macháč. Teď je to sice 5-5, ale vypadá to trošku zase jako ta kladenská přesilovka. Sorokin. Takové nahození na zdař, Bůh na náhodu. A teď se možná už Poruba dostane ven. Ano. Korkiakovský, Pořízek. Poslední vteřinky a teď už se asi Poruba k zakončení dostane. Naopak je tady Nikola z hlava. Ten to ještě zkusil a Foltán musel zasahovat. Přesto jsme gól ve druhé třetině neviděli. Pojďme se podívat na to zásadní, co se událo ve druhé 20-minutovce, i když pravda moc toho nebylo. Všechno to začalo touto šancí hostů, kdy jeli 3-1, ale Račuk a spol to nevyřešili vůbec dobře. Pak takhle to byla další šance, kterou měl tentokrát Adam Kubík v jedné z kladenských přesilovek. A na závěr obrovská příležitost, 100% Tomáše Plekance, ale ani odtud se neurodilo. Znamená to tedy, že stále Kladno vede před poslední třetinou o jediný gól. Za nějakých 12 minut se opět z RT Torax Arény přihlásím, tak zůstaňte s námi. Je jedno, jestli jste malá nebo velká rodina, dvě auta se vždycky hodí. RT Torax vám přináší top operativní leasing. Pořiďte si u nás výhodně auto a druhé k němu můžete mít skoro zadarmo. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Doktor Vit, pro vitalitu a hydrataci, relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit, moje minerální voda z vitamíny. Zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia, the power to surprise.
Znovu se vracíme do RT Thorax Arény v Ostravě Porubě. Čeká nás třetí třetina duelu mezi Porubou a Rytíři z Kladna, tedy čtvrtý semifinálový duel play-off šance ligy. Zatím Kladno vede 2-1. Pojďme se podívat na klíčové momenty druhého dějství. Nebylo jich mnoho, takhle 3-1 jelo Kladno na Fultánovu branku, ale Račuk a spolu to špatně vyřešili. Posléze měl dobrou šanci i Adam Kubík, ale Fultán se natáhl jak široký, tak dlouhý na brankovišti a střelu zastavil stejně jako potom 100% možnost Tomáše Plekance. Pojďme se podívat na to, jak si zatím dneska vedou dva hráči, které sledujeme. Markus Korkiakoski tam měl sice na začátku zápasu střelu do tyčky, ale ta se nezapočítává jako střela na branku, takže jak si můžete všimnout, čistá nula zatím v podání finského snajpera. Antonín Melka je přece jen o něco aktivnější, už vyprodukovalo 3 střely na Fultána, ale ani on se dneska jinak výrazně do utkání nezapsal. Na rodokmenu záleží. RT Thorax, ta nejlepší volba, jak si pořídit na leasing s 0% navýšením, 2- až 4-leté zánovní i referenční vozy, včetně jejich rodokmenu. www.rttorax.cz. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Doktor Vit, pro vitalitu a hydrataci, relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit, moje minerální voda z vitamíny. Žaluzie, rolety, markízy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra. Uvidíme tedy, jestli Porubu čeká poslední třetina v této sezóně. Je potřeba říci, že to je velký posun pro celý porubský hokej, protože vlastně od té doby, co Nekonováček Poruba postoupila do šance ligy, tak vlastně loni z toho bylo jen předkolo, které se nedohrálo proti Jihlavě, ale bylo to velmi vyrovnané. Předtím se Poruba do playoff vůbec nedostala. Takže letošní semifinále je jen jakýmsi důkazem toho, jak porubské vedení dokázalo posílit a jaké hráče dokázalo přivábit do dresu Thoraxu. Ale je pravda, že Kladno má přece ty ambice ještě o něco vyšší. A pod záštitou Jaromíra Jágra se jedná momentálně papírově o nejsilnější celek šance ligy. Tak uvidíme, jak se Poruba dokáže vzepřít osudu. Poslední 20-minutovka, tedy samozřejmě poslední 20-minutovka základní hrací doby, je před námi. Je taky potřeba říci, že druhá třetina se nesla hodně v tom, že Kladno hrálo jednu přeslovku za druhou. Poruba byla často vylučována, přesto Rytíři nedokázali byť jedinou přeslovku využít. A teď pozor, je tady šance a gól! Tak po 9 vteřinách Markus Korkiakoski po přihrávce Tomáše Jáchyma vyrovnává na 2-2. A ani jsem nestačil domluvit a doříct tu základní myšlenku, aby to Kladno nemrzelo, ty nevyužité přeslovky z druhého dějství. A je to tady, znovu se rozvzpomněli Jáchyma Korkiakoski na svoji úžasnou souhru, zejména ze základní části, kdy Jáchym byl dvorním nahrávačem právě Korkiakoskiho. Tak přece jsme měli šťastnou ruku při výběru hráčů pod mikroskop. Korkiakoski se prosazuje ve třetí třetině a dává vele důležitý gól, který může samozřejmě změnit úplně náladu na ledové ploše. Račuk. Sorokin. Ale tohle byl spíše
hokejově rugbyový pokus ruského oligarchy Vsevolod Sorokin. Taky borec, který sice tak nějak pendloval během kariéry mezi VHL a KHL, tedy VHL je ta nižší soutěž v Rusku, ale zahrál si za Spartak Moskva velmi notně. KHL však je to také rodák z ruské hlavní metropole. Teď vyslyšel vábení na kladenský projekt. Filip Račuk. No, dobře to vymyslel a Foltán s vypětím všech sil ramenem vyrazou do ochranné sítě. Tak jako bychom začali od třetí třetiny od začátku. Teď sebral po vhazování Kanko, nahazuje do útočného pásma, Košarišťan musí jednat a udělal to velmi chytře. Může z toho těžit teď už Antonín Melka. Posílá Kotouč za bránu, tam se střetly hlava i Pitule, ale Kladno zůstane na Kotouči, Pitule, Melka. A gol, pozor, tak to je velmi rychlá odpověď, která přišla zřejmě od Sorokina, ale uvidíme, tam možná ještě byla teč nějaká zase tradičně. Pojďme se ještě jednou podívat po stopách toho gólu. Ano, byla tam teč hráče před bránou. Ale počkáme si na to, kdo bude označen za střelce branky. Každopádně ani ne minutu, ne vlastně přes minutu, něco přes minutu se Poruba radovala z toho vedení, tedy respektive z toho vyrovnání. Důležité je to, že Kladno vede 3-2. A bere si tedy zpátky jednobrankové vedení a viděli jsme tedy už vlastně za tu minutu a půl ve třetí třetině více než za celou druhou třetinu. Mikliš, Fraj. Kubík. A tady bude Tomáš Voráček. Pět Fraj. Filip. Račuk. Chytře to myslel, ale nikdo z kladenských se nedostal k zakončení. Na druhé straně už zase otáčí hru Jáchym. A tohle vypadá to, ano, bude. Nakonec zakázané uvolnění. No tak, samozřejmě. Situace je taková, jaká je. Poruba bude muset znovu dotahovat. Je otázkou, jestli toho ještě s tou psychikou nezacoumá o to více. Jinak Jihlava je taky velmi blízko co nejrychlejšímu ukončení série, protože na Vsetíně vede 2-1. A oficiálně se stále čeká na jméno toho střelce branky. Kladna na 3-2. Proto jsme vám ho ještě neprozradili. Melka.
Urbanec. Teper se taky dostává na led. Kanko. Ale na paty všem. A teď sice ostrý, ale čistý zákrok na Nikolase Hlavu. Tomán. A další srolování, tentokrát v opačném hávu, tak je vidět, že se přitvrdilo na ledě, protože tam teď byl i drobný atak Andreje Košarišťana při rozehrávce. Ovšem tohle je špatná rozehrávka. Jenže Račuk příliš ledabile se pokoušel dostat puk do útočného pásma a Kladno bylo vystaveno v offside. Nakonec to vypadá, že Tomáš Pitule bude označen za střelce gólu. Tady vidíme Tomáše Plekance. Takže to byl útočník z Čísla 10, který velmi rychle vrátil Kladnu vedení. Pro Pituleho by to byl třetí gól v playoff.